Dneska to je opět Brawl Stars a začátky bylo takový divné, ale to a já budu hrát solo, jenom sami, ale měl jsem to na plánu s kámošem, tak no, to je vám jedno, možná s ním dneska vyjde video, až večer, on si mě bloknul, takže já se na něj kašlu. A teda hrám s Bůlem. A jak se máte? Já se mám dobře. Doufám, že i vy, protože jinak by mě to bylo líto. Jako nemám se úplně nejlíp, protože poslední dobou jsem hodně v depresích, jo, ne tak. Ale jinak se mám dobré, je pohoda. No moje deprese to takový, že je hodně divný. Prostě je to, ty deprese jsou z mýho mozku, já si furt něco tady myslím a potom najednou prostě já se divím a potom prostě to najednou zjistím, že to prostě není pravda, že? Ale to tady nechcem probírat, jo, nechcem. Jo. OK, teda jako, jak jste si mohli všimnout, máme celkem dost powerů. Jako 10 to je pohodička, tam jsou 2 volný, tady Nita, na dálku tolik, jo, tak to máme vyhraný. Je tam jako tolik. A ty si myslíš, že tě nevidím, jo, Stuaku? Použil jsem gadgetu. Jdám na ránu boxy prostě. Aha, tak ne. Tak prej ne. Ale mám hodně hápek. To se vyplatí. No, je to na ránu. Mně se mega líbí ten skin třeba. Já říkám prostě na týpky, které už mám skin, už prostě nikdy nekoupím skin. Prostě mě to přijde jako zbytečný. Já prostě, ono už je zbytečný samozřejmě kupovat ty skiny, jo. Tak jako zbytečný. Takže, teda já nevím, já vezmu Penny. Jo, vezmu si Penny, protože na ní mám taky penízka. A, hele, teďka hlasujte do komentáře, jestli si mám koupit nový Brawl Pass, to bude. Jo, protože mně se ten panák prostě, já jsem ještě nevím, co pořádně dělá. Nebo ne, že to nevím, ale to ani nebylo nějak jako sdílení, že by to nějak Supercell říkal, on to totiž neříkal, takže nevím. Ale podle mě to nebude špatný, jako vypadá dobře, takže by to nemuselo být nejhorší. A tady se jako celkem bojím toho Mortise, já jsem nevěděl úplně kde je. No. Jinak 8 lidí, hodně. A tady se perou 2 kolety. Jedna je mrtvá. Trixíko. To bych chtěl. Já nebudu mě říkat, jo? To bych chtěl. A už to získat ani nemůžu. OK. Nechtěl by to skin na pane. To mě říká jednou kámoška. Ty všechno, co prostě, když můžeš, tak si to koupit, tak si to prostě koupíš. No a to jsem přesně já. A já si to moc kupovat nemůžu, takže pohodička. Já jsem do Brawl Stars utratil málo. Jako znám týpky do toho, který do toho, tak to jsem totálně nečekal, jakože vůbec, totálně vůbec. Furt mě má bloklýho, špatný. A to je jedno, musím mít 3 viny z Penny, to dáme, ne? Jo, co říkáte na knockout? Mě to baví, takže se to s váma zkusím. Je to prostě taková věc, že prostě když jednou když tě zabijou, tak prostě tě zabijou a čekáš, a jako jaký 3 budou první jako mrtví, tak prostě prohráli, no. A jsou takhle 2 kola a když to bude 1-1, tak bude to vlastně stejně jak v Power League. Která, jo, nevím, co se teda každopádně stane z Power League, jako nebudu říkat, zajímalo by mě to. Prostě Power League, já když jsem se koukal jako do news, tak tam bylo video Power League, bylo to zaškrtnutý. No takže nevím, no, ale zajímalo by mě to, hodně by mě to zajímalo. Protože něco se s tím asi dělat bude, no. A co? Taky nevíme. A jo, a potom tohle já jsem nikdy nevěděl, že je takový nějaký time break na něco. OK, tak asi to nedáme, no. Já jsem to pokadil já a nevěděl, že je ten Nany mrtvej. Ach jo. Jo, nepověz.
Hej, ale jako já tady nebudu sám fajtit, potom se diví, že jsem chcíplej. Blbci, fakt, strašný tohle. Fakt, oni to neumějí hrát. Pořád s takovýma nubama furt. Já ještě praštil s tím telefonem. Ale to dělat samozřejmě nebudu, jo? Nebojte se, že bych tady měl nějaký nervy, jo? Já jsem totálně v pohodě. Nebo jako občas ne. Jak se těšíte do školy? A jo, jsem třeťák a je to špatný. No a takhle. Aspoň, že jsem 12. No, nebudu říkat, těším se. Nikdy jsem nebyl šprt, taky nikdy nebudu, doufám. Ale prostě už se o té škole těším. Prostě už je to dlouhý. A prostě třeba nechápu ty týpky, prostě v první třídě. Prostě mě jich úplně totálně líto. Oni přišli do školy a ani nevědějí, jaký mají vlastně pomalinkou spolužáky. Smutný. Smutný osud, tak bych to řekl. Ale fakt, oni nepoznají své spolužáky. My se s něma viděli 2 dny, že jo, tak maximál. Jinak prostě se nevidějí vůbec, totálně. Ani ty rodiče se, že jo, nemohl nějak natáčet vůbec, jo, pohoda, natáčíme. Teda jsem zvědavý, jaký bude ten Brawl Pass. Já se každopádně těším, že už nebudu mít furt jenom Big Boxy, to byla nuda, už mě to začíná jako nebavit. A tady jsem to možná pokadil, že jsem jim tady dal tu zeď, ale tak to nevadí, ne? Na 5 školových franků mi to zase nedali, takže výborný. No, nevadí, nejsem toxic. Pohoda, chlape. Pohoda, bídak. Tak, jo, mám 20 odběr a tohle bude 30. Tak natočíme písničku. Za A, neumím zpívat. Za B, nevím, kdo mi to... jo, vlastně mám kámošku, nebo ne kámošku, ale ona mi s tím prostě jako pomůže. Nevím, ale jako jestli se tam vůbec dostaneme, si jsem odběratelů, to nebude se to skrytlý. Na tomhle, a já radši jako zdrhnu, já se bojím toho, že zpívat hra, nevím. Neříkám, že by Penny byla špatná, jo, ta je dobrá, ale jako jo, jsem na Star Power, to mi fakt nepomůže. I kdyby ten Edgar byl na prvním poweru, vlastně 0 powerů, ale nevím, kolik měl třeba powerů, tak prostě. Ty krása, no. Ultina, 10 Edgar, no tak to se mi totálně vůbec nelíbí. Ještě tak tady, pojď na ty šely, tu šely. No, cítnu. Pojď, od 5 to není. Já mu napíšu, ať si mě odblokne, protože jako mě to vadí, že si mě bloknou. Jako víte co, tak počkejte. No, hele, chlapi, slyšíme se? Jo, slyšíme. Dobrý, teda mě vůbec nepadá na děsí a naříká ty Star Powery. Jak je to možný? Já mám Star Power na Edgara, ale jo, na Leona mi padnou, a to jsem řekla vlastně v minulém videu. A teda, já budu natáčet jenom, když jsem u táty. Nebo jako občas natočíme u mámy něco, ale víc to bude jako u toho táty, no. Jestli nevadí teda. Hlavně vám, to je úplně totálně jedno, kde natáčím, hlavně, že natáčím až vůbec, tak ne. Natáčíme, to furt jako kontroluje. OK, natáčíme, ale tohle na nic. To vždycky zaseknu. No. Hej, já chci na něho gadgetu, co to je? No to chci. Každopádně už je ta druhá snad lepší, ne? Já nevím, co toho děláte, právě. Já z toho gadgetu jako... Myslím, to znamená nějaký hacker. A vždycky jsem tu gadgetu potkal, tak vždycky trvá asi 5 vteřin, a tady už jí má jak dlouho. Že se ho potkám a furt bude mít, tak si řeknu, co to je. Tyjo, tak to umí sniper, tohle musím uznat. Jo, ten to umí, no.
Já si úplně totálně pamatuju, jak byly ještě boxíky furt jen po 600. A tak je to jako, že občas. A já vím, jak to je. Podle toho, kolik mají ty týpky, jako na jakém ty týpky mají na palbu. Jo, kámo. Normálně, nejlepší jsem. Ne, jsem úplně dřevák totálně. Nejlepší youtuber na světě. Celýho YouTube. Aha, to těch youtuberů je hodně. Nechci chcípnout laskavě. Já bych byl akorát. Aj. Jsi mě všim. Jsi mě mohl všimnout. Každopádně těším se na 100 odběratelů, jo? Ale prostě předáním, ne? Jo, a na mém videu se nedají 10 lajků. No já naštvaný. Ne, dělám srandu. Ale dejte tam teďka těch 5 lajků, hele. Máte 2 dny na to 5 lajků. No já jsem vám dal, jsem si myslel, že už jsem jako trochu lepší, že byste to tam mohli dát, ale asi to tak není. A mi to líto teda, takže hodně. No prostě jako 10 lajků, jo? 10 lajků, to dáte, ne? Za den. Byste měli dát, jako doufám. Je byl hodně smutný teda, totálně. Škoda, že nemůžete dát like jako víckrát. Víte, jak to myslím. Takže dáte teďka like, teďka. Já si vezmu prostě tady Dynamajka. Ne, 4 viny poté. Jak jste se dneska vyspali? Víte, proč jsem takhle dneska jako takhle divně nastartoval? Z jednoho důležitého a prostého důvodu. Že jsem se dneska hodně špatně totálně vyspal. No, takže proto. Jinak jakože jenom v pohodě, jo, chlapi, ale jakože jsem se špatně vyspal, tak jsem to takhle jako, trochu jako stématikoval moje spaní. Totálně špatně. Když jsme měli anglimu, tak jsem řekl I'm sad and I'm sleeping. Já jsem smutnej, šťastnej, ospalý, já jsem všechno snad na světě. Jako fakt, já jsem smutnej, veselý a i prostě šťastnej. A hned se mě kámoši ptali, a proč jsi smutnej? A já, co vám je to? A oni prostě, Vy to nenávidíte určitě takovýto vydírání těch kámošů. No tak napiš nám to, dělej, píš, jen dopíš. A mě to taky štve. Aspoň, že ve třídě prostě říkají jen do natoč video. Hlavně jeden Olík, jo? Prostě Olík, Parmazán.cz. Není to Olík, je to Parmazán.cz. Jo? Parmazán.cz. Zapamatujte si to. Parmazán.cz. Týpeček, co mě nejvíc sleduje, takže mu fakt dík. Parmazáne, jestli se na tohle video koukáš, určitě jo, tak prosím, dej tam ten like. A hlavně, on je tak hodný, že si kvůli mě prostě udělal účet na YouTube. A tomu to máma nechtěla dovolit. Prostě super. No. A jeho sen je být youtuberem. Takže, já mu chci pomoct, ale nevím jak, když mu to máma nedovolí. Já bych mu jako pomohl, že jo. Já už se začátkem na YouTube mám zkušenost, ale video to, že ho nemůžu, že jo. Hej, ty budeš chcípla. No, ježiš, já jsem blbec. Ne, fakt, revekult. Jsem dřevák. Prostě není spolužák, co by mi neřekl, že jsem dřevák. Já si to o sobě myslím, nevím, jak si myslíte vy, ale já si myslím, že jsem. Napište schválně v komentáři. Kolik je video natáčíme? 15 minut, takže já bych to konečně ukončil. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. A nebo, no počkej, jako takový to, už to ukončíš a co kdyby? Ne, takže já bych to konečně ukončil, vám, že se vám video líbilo.
Nezapomeňte hodit like, sdílení a všechno takhle. Dneska ještě možná vyjde video, takže tak. Takže čau, mějte se krásně a fanfárové.